část sezóny už skoro za náma, tak pro vás máme taky krátký shrnutí o tom, kde jsme v sezóně byli, kam jsme se podívali, co jsme zažili. Na začátku sezóny jsme navštívili Argentinu, kde jsme si zopakovali zápas z Londýna proti Američankám, akorát nám trochu zapomněli rozsvítit. Ve volném dní jsme se podívali do místní zoologické. To je hroznej smrad. A kočky divoké. A kočky divoké. A kočky divoké. A kdy čeho ses nejvíc, úplně nejvíc bála? Krokoušů. Brazilci plážový volejbal opravdu milují, takže pro nás byla nezapomenutelná zastávka v Campině z kousek od São Paula, kde jsme si užili výborný atmosféru. Po Africe, Asii i Americe jsme se konečně podívali zpět do Evropy. První zastávkou byl Řím. It's really hot here. really. Jednou z našich nejoblíbenějších zastávek je malebné městečko Gstaad ve švýcarských Alpách. Strašně je mi strašná zima, ale prý říkají, že to je dobrý. Tak tady sedím. Mě vedou přeče jenom do chodidýlek. Na další turnaj jsme se museli vydat už zase přes oceán, tentokrát do LA. Krásné prostředí na Long Beach. Americké veřejné záchodky. Takže když zrovna vykonáváte svou potřebu a někdo vám tady vejde, tak vás může jako krásně tady sledovat. Letos jsme moc rádi hráli v Berlíně, protože se nám tam podařilo vybojovat úplně nejlepší výsledek sezóny a navíc jsme tam měli spoustu fanoušků. Mějte se krásně, čau.